zkouším. Sekund do zrození poskoku. Zrodili se poskoci. Kdo pak tady je? Oh. Tarik a ten čokl. Hmm? Jak by řekl, jak by někdo řekl ještě ně. Když tak řekni bohy, že jestli dělám něco špatně nebo ne. Jestli to mám do nich jít nebo mám jít zpátky. Tak já zatím nemám moc many, takže já ti zatím jako moc nechám. Ty vole, to je kokot. Tak to ty vole. Já se za něj flashnul a on mi to... OK. On mi to vůbec ne to. Tak cíl neumírat se nezdařil. Dal jsem 4 kila, to není úplně málo. Se stává, hele, i takhle se to dá potom vyhrát. Nebo otočit. Říkám, že to nejde. Jenom říkám, že ty nedržíš taktiku neumírat. Přináším spravedlnost. Já se budu víc snažit. Ty vole, ty sračko! Třeba máš jeden šestej, tyjo, tady na něj čekám na smilování. Prdele! Můžeš mi, Káťo, říct, prosím, že to máš za strategii? Takže je. Do mě honí až ke slepici. Jakým slepicím? Ty vole, do píči! Nevyšlo, no. Cípni! Nepřítel byl zabit. Aaaa!
Zerové zaplatí. No, kde já se poseru a mi skočila druhou stranu, kde tě ty. No to je s tebou, ty vole. To není možný, ty vole. Ne, slyšíte někdo Káči, že to mluvila? Ne. Ne. Neslyšíme tě, neslyšíme tě. Zapoj, vypoj, všechno. Ne, dole, ať u toho, vedle mapy je mikrofonek. Jo, dřevy taky radí, vypni, zapni. Vedle mapy je mikrofonek, tak tam ať se jenom to. Ať já přichodím znovu v chatu hlasovým. Hele, Káče, nefunguje nic. Nejde jí myš a nejde jí mikrofon, ty zvukátka. Ona nás slyší. Takže Káťa to jako posrala. Aha, slyší. No. No, díky, že jsi tady takhle stal. Mohně mě podporuj aspoň. Aaaa, to po mně. A odpovídala jsi mi na to, jestli to je za strategii. Ale kurva ty zmrde chcípni, vole! Může Káťa opustit hru normálně? Počkej, Může? Protože jí nic nefunguje. Ale tu hru vidíš, ne? Jsem mrtvá. Ne! Dobrý. Ty vědíš, jsem ale... No, tak to mě, no. Piči, já tu jebu, vole. No to jo, protože já mám málo života, jako. Tanka, budu stát teď pod ním, no. Bránit. Na bohy, já jdu back, jo, nebo? Asi jo. Vyvolávač se znovu připojil. No a ty připojila se tu repliku. Tam tady mám asi tak jenom. Ty vole, že Marty jeden mě zabil. No a jestli teda teď na tom dala, jakože? Jsi zaplat? Ty vole, to nejde, vole. No a funguje to. Já říkám, že to tady psalo, že ti to vzali zase do hry. Nic, oni mi tady na nic neodpovídají, jsou si rozumět, tak já nevím, jak to s tím mám dělat. Já nevím, mě se na nic zeptejte, já jsem nula, jsem vzduch. Teď ti říkám, abys backoval, když tam byla linka, teď ne. Já ty vole, já tady se tím zvedeme. Ta padílka mi zvedeme. Tak vydrž, já si pušnu tuhle tu věž, tak ti pak budu chvíli nahoru pomáhat. Pojď, ještě plátek, jeden. Jo. A už tady mám Galia, jo, super. Nakoupím něco. Ok. Proč zase podle mě dva? A kde jsi teď? No a kde jsi teď? Jako... No to já vím, že v Plzni, ale totiž u tebe snad ne? Jo, aha. No tak běž, rychle se vrát. Ať se ti to mezi těma sponě restartuje teda, no. Ej. No, tak mi pak zavolej, nebo se připojí tak, jo? Zatím, to je to ten hra.
No tak Káťa to kleklo, no. No tak. To snad ne. No, tady sice jako farmím jak po život, ale... Kartusová ultimátka. Naštěstí jsem přežil. A proč jsem tam to jako šel po všech? Jo. Zaměří všechny, takže když by měli všichni málo, tak si schopný zabít celý tým. Jednou ulti. Konečně, ty vole. Piči na tu seru, vole. Už tady mám tři, jo. Úplný hovno, vole. Už tady mám tři. Léčit! Nemám manu. No tak! Ty vole, to není možný! Ani hovno. A ten mid prohrajem. Tady ještě jeden, ty vole, můžu mrdnout, vole, po hlavě, ty vole. Váš tým zničil věž. Aspe. Přijdem o věž. No tak tady chleb, ty pojď. Prohráváme, děsně. Tak ještě ne, dobrý. No právě, Káťo, bez tebe mi to asi nedáme. Jako, my to dáme, ale pokud tady budu sám do třech, tak to nedáme, no. Uprdele. Tam jsou tři. Jsou tady čtyři, jo? Tak by mě zajímalo teda, která linka hraje samotná, jo? My teď hrajem samotný, ale my jsme tady jednou od to, tak... No, já jsem nahoře byla tam, protože jsem zničila ty tu věc, ne? Já bych měl... Už tě to startuje? Já bych měl aspoň toho Mordeo, ty vole, tak... Kurva. Ty vole. Tak co? Tam jdu zaultit, ne? No, tak zaulti. Když se mi to povede, protože oni mě vyhodí, jako zůstává tam tři. Tak jestli chceš, tak pojď, jak jdem do nich, no. No. Tak, hm? Oni jsme si necákli, oni si dělali nějaký dvojitý štíty, ty vole. Hm? No, tak tohle nevidím vůbec dobře. Tak ty už tam chceš? Ale jakmile budeš potřebovat pomoct, tak řekni. Říkám to už pomoct. 5 minut. No ale zatím dodržíš, ne? Zatím jsme přišli o věž, už 5 minut říkám, že jsou tady na mě 4. No to jsi říkal, no, ale neřekl jsi, nej... pojďte mi pomoct. Aha, tak dobře, omlouvám se, moje vina. Pojďte mi pomoct, jsou tady, teď jsou tady 3. A půlka druhý turety je v řiti. Okej. Okay. Portím za vás. Já jdu taky back. Mě ne, vem si tu Eloy, já chci hnedka chcípnout. Já nejsem do takovýhle fajtu. Jo, mě bolí noha, co si tak přesadila. Hele, budeme chvíli to. Potřebuji, aby mi naběhla ultina. Já ji mám, ale to je jako k hovnu, už mi si dělají ty štíty. Já ultinu mám taky.
A jsme tady všichni. Noho. Kéza, a k čemu nám to je to? Tak si vem dřevě, jo, bohy. Mám dřevě sedmička, ten chcípne rychle. Ho. Tak můžem? Jo, a je to dobrý nápad. Tak ještě, pojď, pojď! Dobře. Nice. Kurva! Já vůbec nechápu, co se teď stalo. Dali jsme je, jo? Jo. Byl to boj. Nemáme ty mimoně, ty vole. Nemáme. Cože? Nemáme mimoně. Tak jde, ty vole, tak já do draka zatím. Až jdu sám. Vlastně, jde sračka. Dali jo, jo, na desíce, no, tak to nejdu, ty vole. Aaaa, to nedám, vole. To nedám ani piču, vole. Čo, pomoct. Jak to? Nemůžu podvěž, ty vole. Ale můžeš drhnout. Ty vole, tady jich zase je, ty zmrdu. Jdu zpátky pod věc, jako. Zajem. Nechci, já to mi zabiju. Tady nebo co to je, tam padla. Já mám nic neměl, ty vole, já nemůžu. Pěkně. Ne, já tě neslyším, já tě chci jenom v telefonu. Tak počkáme na ultinu. Pak je rozsekáme, rozkemujeme. Ale tak aspoň jsi takhle se mnou, co? Ježiši, já tam debil jsem došla. 1, 2, 3, 2. Už neslyší nikdo, jo? Už tě slyším. Jo, teď už tě slyším. Ježiš, to je umělo. No dobrý. Já končím, tohle nemá cenu. Jsem na 8%. Zabol, zabol! Ty vole, Míčan DS dobrý. Nikdy nezapomeň, to je tou magnetickou podporou totiž. No, to je tou postavou, vole. To úplně mega. Půjdem pořád všichni. Hele, mě asi než se to načte, tak... Půjdem pořád všichni mít, nebo já? Nepřítel byl zabit. Já jdu teď nahoru, jo? No. Já bych taky někam šla. Pojďte mnou. A nebo... Ty, já bych měl aspoň ten Ignite už, ty vole. Tak někam jdeš tak, jo? Ne, mám teprve 8%. To je ten čokl vyjebanej, ty vole. Nemá si je kráčí jako jeden muž. Provozte je jich tady! Ty vole, to je debil. Chránit naši zemi. Kurva. Mám tady Galia. Nepřítel byl zabit. Přináším zbrojzářez. Přece. Hello. Ty vole, to není možný. Jsem tu. Ohohoho. Váš tým zničil věž.
Je, yeah, nakoupit. Normálně yeah. Mi sem doběhly i peníze. Už mám přes 2000. Slyšíte mě, jo? Oho. Máš přes 2000. Mám taky 1900, tyvo. Já se beknu. Ty vole, já jsem mu nestresila. Jsou tady dva. Asi umřu. Já nemám manu. Co umí ten kartuš? Všechno. No, já nemám do píči. Dal bych ho kurva možná. Kartuš, hlavně bacha, když ho zabiješ, tak by rychle zdrhni, protože on pak ještě tam to jako hodně dává damage. Chyba nemám. Je... Jinak nic, po tobě stříjí na dálku. Jsem tady. Teď ji mám, ty vole. To snad ne. Co je ty trpaslíků, vole? Káťu, jsou tam dva, jo? No jo, jo, já koukám, že tu nejseš. Myslela, že tam seš. Ty vole, on má no, zase plno, vrátit, ty vole. Nebo mě zabili. A taky. Jsem tu, jsem tu. Tak. Jdeme. Ty krása, ty jsi na 12 a na 2. No tak. Tyjo! No tak! Píče! Hej, já to jebu, ty vole! Píče! Co to je? Ultimátka kartu. Skurvenej, vole. Tak pojď, čokl. Ultimát není potřeba zatím. A jsi mě zastavil. Pryč. Běžím. To je docela škora, ty vole. Nechal tu ultimátku na ní vyplácat. Teď jsem já nás trošku zdravím. Ježiš. To fakt bylo trošku, ty jo. Tak lepší, nic než je to. Jeb do něj. Týpl. Ty bogy. Hej. Pojď, zabij ty demoně. Ty fogy, já jsem se netrafil. Hele, jen zpátky. Zpátky. Jo, on neběží rychleji, no. Slimejš. Nemůžu, nemám boty. Obětina. Ty tak jsi nějaká hustá, ne? No, jo, mi zastavil svině. Že jsem si dal ten štít. To jsou vole vymrdaný kreténi, ty vole. Hledu asi back, já mám zase dvojku. To prdele! Jo, a já potřebuji přesně to, přesně dvojku. Běž, Asterix, smí! Asterix, smí! O, děkuji. Spravedlnost zákonem nebo mečem. Aj, to útek. Co to je tady za čo? Já nemám manu. Bacha na ty dubly, bacha na ty dubly. Machate čoko! Já za to nemůžu! O píči, kolik mu zbylo mrtvý, vole! Bacha, zdrhej, bohy, zdrhej! Tam byl sám, nahoře?
nezastavitelný. Já jsem na vás čuměl a mezi tím jsem přeběh, ty vole, mýho nepřítele, bo mi nic nedal. Já se posadu, takovou kliku, hej. Strach je prvním z mnoha nepřátel. Co děláš tady, ku? Už běžem! Tady nějaký to plivé jedový kliny. Tvůj tým zničil inhibitor. Buďte odvážní a nejde. Ty sračko! To není možný, do píči! Ty vole, co to je za hajzlo tady to? Jak funguje to? Nás do ulti, ne? Tvůj tým zničil inhibitor. Jeloj, ulti! Ne, tam je zase ta pičovina, vole, o to kartuše. Počkej, už si můžu vzít. Ty jsi ho jako sebral, jo? Ne, to byl boj. To si děláte prdel, ty vole, vy mi nenecháte ani toho jednoho skurveného vymrdaného... Nepřítele, vole.